Zorka Ságlová vystudovala původně textilní tvorbu na umělecko-průmyslové škole, ale už v průběhu studia začala malovat po takové krátké fázi, kdy si zkoušela abstraktní expresionismus, tak celkem brzy dospěla k obrazům, které jsou tvořené drobnými geometrickými prvky. Ona tedy ty textilní vlivy úplně neopustila, protože ty její geometrické obrazy jsou inspirované strukturou textilu.